snažil vytvořit ekonomický zem, materiální základ pro plný osvobození. Through the socialization of housework and childcare, through nurseries, creche facilities, communal restaurants and so on. Tak socializací, vlastně péče o domácnost, péče o děti, stravování. This is what Lenin wrote about it. In 1919, Lenin said, take the position of women. In this field, not a single democratic party in the world, not even in the most advanced bourgeois republic, has done in decades so much as 100th part of what we did in our very first year in power. Okay. Tak když se podíváme na postavení žen, na tomto poli ani jedna z demokratických stran ve světě nedokázala pokročit nejpokročilejší republika. Dokázala udělat za desetiletí a století toho, co jsme dovedli udělat za několik let, co jsme pomohli. Above all, the Russian Revolution represented the highest point that had been achieved so far in history in terms of anti-capitalist struggle and the emancipation of the working class. Ruská revoluce představuje ten nejvyšší bod, kam vlastně všechny emancipační hnutí lidí dosáhly. It showed that the working class was capable of taking power itself, even in a country where it was a fairly small minority of the population. Dokázalo, že lidská třída je schopná moci i v zemi, kde tvoří tak malou menšinu. And it showed that the working class could break up, smash, destroy the existing capitalist state apparatus. Dokázalo to, že lidská třída dovede rozbít, zničit kapitalistický státní aparát. And create a new form of state in which working people really held power and really ran society. A vytvořit nový stát, ve kterém pracující řídí celou společnost. Now, this view, which I held and developed in 1968, and which I hold to this day, is, I'm well aware, not the dominant view probably anywhere in the world today. The dominant view now, and even on many sections of the left, sees the Russian Revolution not as a real workers' revolution, but as simply a coup imposed by Lenin and the Bolshevik Party. A většinou se ruská revoluce považuje za nějaký převrat, kde se moc chopil Lenin a bolševici. And because it was simply the beginnings of the Stalinism, the whole process of the development of Stalinism. A je to vlastně považováno za začátek stalinismu. Therefore something really to be regretted. Což teda se opravdu politování. I think it would be fair to say that from all the way from the right of the political spectrum through social democracy, through the mainstream of the academic world, through what remains of the communist parties, all the way to many anarchists, they all agree on one thing, that there is continuity between Lenin and Stalin, between the revolution of 1917 and the Stalinist dictatorship of 1937, shall we say, 20 years later. Tak pokud se vlastně přestupují pravice přes sociální demokracii, akademickou sféru a anarchisty, vlastně slycháme to, že tam existuje určitá kontinuita mezi režimem vlastně, který vzniknul v roce 17, který je o 30 let, ten oblast později v roce 37. I believe that
however dominant this view is, it does not withstand a serious examination of the facts of what happened in 1970. Problém je, že vlastně tohle tvrzení jsem nepodrobil nějakému důkladnému zkoumání, co se vlastně stalo. In the first place, everybody agrees, I think, that the revolution of February 1917 was a spontaneous revolution by the masses themselves. Myslím, že se všichni shodnou na tom, že únorová revoluce byla spontánní revoluce mas. The revolution began with demonstrations by working women around International Women's Day. Revoluce začala demonstrací pracujících žen na Mezinárodní den žen. As protests against the bread shortages in Petrograd. Kvůli tomu, že se v Petrohradě snížily příděly chleba. It turned into then mass strikes by the workers and into 5 days of street fighting. Tak potom to přerostlo ve stávky a 5denní pouliční boj. In the course of that street fighting, the army and police forces who were sent to crush the revolt simply either disintegrated or joined with the people. Policejní složky a armáda, které byly poslány, aby to povstání potlačili, se buď úplně rozpadly, nebo se přitáhli z toho. The Tsarist regime was left with nobody to defend it. A ten Carův režim vlastně zůstal naprosto bezbranný, bez nikoho, kdo by ho bránil. And in that situation, the ruling class of Russia decided it had to give up the Tsar if it was going to try and retain its class position. Tak a v této moment se vládnoucí třída v Rusku rozhodla, že se teda vzdá cara, aby si uchovala svoje. And the Tsar was forced to abdicate. A car byl přinucen abdikovat. But there is not the slightest doubt that this occurred as a result of a mass uprising of ordinary working people from below. It was working women and men joined by soldiers and sailors who overthrew the Tsar. No, je důležitý, jako tím, že to prostě byla revoluce z dola, povstání z dola, byly to pracující ženy a muži, kteří společně s vojáky a Now this movement, having achieved this extraordinary feat, was unsure where to go, and in that situation handed power to the leading and most well-known opponents of Tsarism, namely the sort of the liberals, the liberal bourgeoisie, and the more moderate socialists in the provisional government. Ale to hnutí jako nevidělo, jak dál, a tu moc vlastně předalo nejznámějším oponentům Carova režimu, to znamená liberální buržoazii a poměrně socialistům, kteří vytvořili prozatímní. At the same time, however, the workers' movement did not go away, and it recreated, first existed in 1905, the institution of the Soviet Workers' Council. Ale dělnické hnutí nezmizelo a z toho vytvořilo vlastně orgán, nebo znovu vytvořilo orgán, ten byl vytvořený poprvé v roce 1905, který byl nazvaný Sovět, dělnická rada. So what emerged from the February Revolution was a situation of dual power. No, a takže z února vlastně zešla dvojí moc. On the one hand, the provisional government, which itself owed its power to the revolution from below, and on the other hand, the Soviet, which really continued to represent directly that revolution from below. Na jedné straně jsme měli prozatímní vládu, která získala moc z revoluce, a na druhé straně jsme měli Sověty, kteří reprezentovali té revoluce. Now, during the rest of 1917, that revolutionary movement from below deepened, widened, and became more and